za tu dlouhou sezónu, kterou já jsem tady byl teda 3 měsíce, ale myslím si, že jsme nepředvedli nějakou dobrou práci tady a tým jako Pardubický, jak si myslím, že to bylo takové poděkování pro fanoušky, že celou dobu s náma jsou, drží nám palce, fandí, a ten závěr, ty poslední 2-3 zápasy, kde bylo 10 000 lidí nebo ty 4-5, já to moc nevnímal, tak to bylo prostě super a moc nám pomohli, tak proto jsme dneska dělali zápas proti fanklubu a myslím, že je vidět na té kameře, že asi jsem spocený, takže to bylo pěkný, dobrý. Nemůžeme s fanklubem hrát na plný koule, na plný pecky a tak, jak se normálně hraje, ale spíš jsme to dělali pro ně a já věřím, že oni si to užili a že jsou spokojení a my jsme spokojeni taky, že jsme mohli něco zase udělat pro ně. A tak nás bylo 11, tak já jsem to zkusil, že když půjdu k nim, tak budou kluci hrát v 10, takže se nemusíme střídat, ale zase si myslím, že na chvilku zběhnout do fanklubu není špatný. Rolas nehrál v poli, ale chytal, ale myslím si, že Růža se může příští rok klepat, protože role druhého, prvního nebo třetího golmana je ohrožena, protože role z brance dneska výborně. Děkujeme Otovi Janeckému, že domluvil tuhle akci. Já si myslím, že to je takové završení té sezóny, kdy jsme poděkovali fanouškům. Zahráli jsme si, spotili jsme si, kluci, co byli na ledě s fanoušků, vlastně byla tam i holka, která bruslela, možná i nejlíp z nich, tak to splnilo účel, zahráli jsme si, sranda byla a my jim ještě jednou děkujeme za tu celou sezónu, za jejich podporu. Tak já mám radši chytat bráně, než hrát jako útočník, ale ten můj talent nikdo neobjevil. Ale vždycky, když je nějaká takováhle sranda, nějaká exibice nebo něco, jdu do brány a šéf této akce Ota Janský mi to dovolil a jsem rád. Já když jsem se šel rozcvičovat a viděl jsem to, tak jsem byl překvapený, kolik lidí přišlo a víme, že ten hokej tady táhne a děkujeme moc. No, tak kdybych mohl počívat 10 měsíců, tak by to bylo super, ale tak ta pauza zase bude krátká. Já zase potom musím najít na letní přípravu, aby ta sezóna byla příští rok lepší než tahle. Krásný zápas, těžký zápas a fan zase vyhrál, jako celou sezónu vyhrávali, tak i dneska nás tady podrtili. Gratuluju. Překvapilo mě, jak se bavili všichni na ledě a atmosféra úžasná, já jsem spokojený, bezva.